Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Hlásím se vám ze studia Beta. Dnešním hostem je analytik, vojenský analytik, někdejší velitel zemské domobrany, pan Ivo Getz. Pane Getzi, já vás tady pěkně vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer, vážení posluchači. Dobrý večer, pane Kapole. Tak my jsme se tady, já jsem do programu napsal, že se budeme bavit především o amerických volbách, protože co si budeme povídat, výsledky amerických voleb jsou dneska světovým hitem vedle koronaviru a myslím si, že ty výsledky těch amerických voleb ovlivní světové dění na příští 4 roky. Četl jsem několik informací o tom, že se tam, a říkám, nemám to ověřené, někdy jsem to četl, že se tam objevily nějaké veliké podvody, že dokonce několik, už většina těch volitelů se kloní spíš ke Trumpovi, přičemž Biden se prohlásil prezidentem, Trump to odmítá, má to jít k soudu. Jak to vlastně podle vašich informací, pane Getzi, v těch Spojených státech vypadá? Protože, abych se vám přiznal, já bych měl zvítězství té figurky dementní Joea Bidena, já bych měl strach. No, nesouhlasím s váma, že to ovlivní vývoj světa na pár let. Můj názor je, že to může ovlivnit vývoj světa až na 100 let dopředu. No tak ještě víc. Jo, tady opravdu jsme ve zlomovém okamžiku jako celosvětových dějin a podle výsledku těch voleb se ten svět bude ubírat dál. Je zajímavý, že Joe Biden tak nějak jako začal prohlašovat, že jako je vítěz voleb, ale vlastně po varování prezidenta Trumpa, že ať se ani nepovažuje vlastně uspořádat tiskovku, že je vítězem voleb, tak více či méně vítězem voleb ho prohlásila pouze média. Nikdo jiný, žádný oficiál z úředníků nebo státního departmentu ho nepotvrdil. No a koluje po internetu taková krásná koláž, možná si budete pamatovat nejslavnější fotografii druhé světové války z Tichomoří. Iwo Jimy. S Iwo Jimy, tak místo americké vlajky je tam Joe Biden a místo těch vojáků jsou jako vojáci s nálepkama těch mediálních agentů. Takže to si myslím, že úplně přesně vystihuje to, jak se to má. Myslíte si, že to dojde přes ty různé soudy až k nejvyššímu soudu Spojených států, který by měl rozhodnout? A jak známo, tak na rozdíl od některých soudů nižší úrovně, které jsou ovládány demokraty, tak tam by měli být republikáni. Tak jak si myslíte, že to vlastně všechno tam vypadá? Vypadá to na ohromný podvod, jo? Že to je opravdu ohromný podvod. Dokonce se tvrdí o tom, jsem četl, že se zajistili někde nějaké informační data, jak se falšovaly ty volby a tak dále. Dále jsem četl, že se tam objevili, že hlasovali lidé dávno mrtví a podobně, že dokonce se někde překlopily výsledky. Jak to vidíte všechno tohleto, co se tam teďka děje, pane Getzivi? Já si nepamatuju nikdy z historie, co jsem si pamatuju, a pamatuju těch dost prezidentů, že by se něco podobného stalo. No, koluje zase v Americe další vtip, že demokratické volby v Americe určitě musely být, protože pro Joe Bidena hlasoval i Benjamin Franklin. Ano. Jo, takže to jasně vypovídá o těch hlasech těch vlastně zemřelých voličů a vlastně díky systému takzvaných korespondenčních hlasů se povedlo tady ty hlasy těch vlastně zemřelých prosadit do oficiálního hlasování. Tohle je jeden vlastně z klíčových momentů, který by měl veškerý demokratický systémy na světě varovat, že pokud připustí korespondenční hlasování, tak u nich veškerá demokracie úplně skončila. Ano. Nenávratně. Jo? Příkladem už začaly být volby v Rakousku prezidentské, první extempore, no a tohle to už je prostě úplný cirkus. No a myslíte si, že nakonec prohlašuje Donald Trump, že faktickým a skutečným vítězem voleb je on? Jak si myslíte, že to tam všechno dopadne? No, predikovat, jak to dopadne, je ještě asi úplně brzy, protože pořád běží soudní procesy, pořád není rozhodnuto, řekněme, v těch klíčových státech. Každopádně, co je úplně nad slunce jasnější, ty výsledky, které nám tady prezentují naše MSM, jak jim říkáme, mediální sračkomety, tak jsou vycucaný z nohy.
Jo, nezakládají se vůbec na realitě toho, jak to teď ve Spojených státech s tím výsledkem vypadá. Nicméně proběhnul jakýsi analytický test lidí z informačních technologií, kdy vlastně udělali sčítání hlasů pomocí takzvaného blockchainového schématu. No a výsledkem bylo, že podle tohoto blockchainu z dat, který měli, by měl prezident Trump zvítězit poměrem volitelů zhruba 410 ku 128. Ano, já jsem to četl. Což je naprosto drtivý vítězství. No a jestli to teda takhle bylo, jak je to možné, že se to otočilo? No. Jakým způsobem tam, to udělali? Ono je tam těch způsobů několik a vlastně ty způsoby, procesy, které tam probíhají, tak mají hluboký paralely do celého světa. Nejdříve se začalo hovořit o tom, že se falšovaly lístky. Ano. Pak se začalo hovořit o tom, že nebyly připuštěni vlastně dohlížitelé na volby, že nemohli sledovat, jak se s těma lístkama zachází. Taky jsem pak začalo probíhat to, že byly nalezeny lístky vyvážené do Kanady. Pak byly nalezeny lístky vyhozené někde v poušti. Pak se přihlásili poštovní úředníci, kteří řekli, že byli donuceni prostě převážet lístky nějaký už po době, kdy to bylo vůbec legální a teda. Samozřejmě prezident Trump a jeho tým podávají soustavně desítky, ne-li stovky soudních žalob na ty výsledky a pokud i jsou ty žaloby rozhodnutý, oni žalují klidně znova. Jo? Není problém, že žalují dvakrát, třikrát. Vím dokonce o případu, kdy se stalo, a to vypovídá o tom, co říká třeba Karel Hayes na Svobodném vysílači, že ten Deep State je tak prorostlej tou organizací, že se stalo to, že vlastně advokát, který měl zastupovat Trumpa u soudu v jeho prospěch, tak ten soud, vyhraný soud, takzvaně hodil ručník do ringu. Protože ten Deep State na něj prostě nějakým způsobem zatlačil tak, že ten chlap se leknul a normálně ustoupil. Což je šílený. To je šílený. No a teďka, pokud si pamatuju, tak 20. ledna by měla být inaugurace nového prezidenta. Do té doby funguje ve funkci prezident Starnes původní. A co říkáte na to, že si ten mainstream ve Spojených státech dovolil uprostřed projevu prezidenta, stávajícího, stále fungujícího prezidenta, ho úplně vypnout, vymazat? No, to je právě ten projev demokracie, kterou prosazuje ten Deep State. Jo? Řekněme si otevřeně, Deep State rovná se fašismu. Se vším všudy. Umlčováním opozice, vražděním opozice. Není tajemstvím, že klan Clintonů má na svědomí minimálně 200 lidí. Já jsem slyšel 70, takže těch 200 lidí je pro mě novinka. No. Jo, těch 70 jsou prokázaný, tam to jsou takový ty vedlejší ztráty. No a je to... No, prosím. Je to obtížný, bude to ještě dlouhý boj, ale samozřejmě máme tady jedno klíčový datum. A to klíčový datum je 14.12. 14.12. se musí sejít volitelé a podat rozhodnutí. Do té doby musí být jednoznačně daný v každém státě, jak volby dopadly. A teď se zeptám ještě jinak. Ti lidé tam hlasují, podle a tí volitelé ze svých určitých obvodech by měli volit toho prezidenta, který měl nejvíc hlasů. Ale někde jsem četl, že oni ti volitelé podle té americké ústavy se tím rozhodnutím voličů de facto řídit nemusí. Je to tak? Je to pravda. Je to pravda, ale pokud je mi známo, tak zatím se stalo pouze dvakrát v historii, že dva volitelé volili jinak než ty voliči. Než rozhodli voliči. Je to velice neobvyklé a ono asi, když jste volitel a soused, a ty sousedi pak vás nemají rádi, tak to není úplně ono. Že? Takže 12. prosince by se měli sejít ti volitelé a tam by se mělo rozhodnout. To je zlomový datum. Přesně. A myslíte si, že do té doby už se dostanou ty žaloby k hlavnímu tomu soudu Spojených států, který má jedinou nezvratnou pravomoc rozhodnout? Tak samozřejmě i tenhle scénář je možný. Ale já se domnívám z toho, co zatím čerpám ze zahraničí, ze zdrojů, že to nebude asi ani potřeba. Jo, ty jednotlivý státy, ty jednotlivý kauzy se postupně rozhodujou a skutečně dochází tam k rozsudkům, který dávají jednoznačné výsledky. Ve prospěch Trumpa. Ano, většinou. Jo?
A pokud to tak není, tak samozřejmě Trump žaluje znova, protože ví, že tam v těch státech vyhrál. Čili, že tam byla nějaká procesní chyba nebo něco takového, že ten výsledek jde ještě zvrátit. Ale každopádně na zítřek, nebo tuším nejdéle na pozítří, je oznámeno přednesení celého schématu, jak byly ty volby falšovány advokáty prezidenta Trumpa, a nazývají to, že to bude bomba biblických rozměrů. Tak já jsem viděl video, jak Giuliani vysvětloval, jak to bylo, a chudák se u toho potil tak, až mu z těch nabarvených vlasů tekla barva po tváři. Tak to jsem neviděl, ale rozhodně věřím, že jemu bylo teplo. Každopádně další zase IT odborníci. Jedna partička prohlásila podle těch takzvaných státních odborníků, že volby nebyly sfalšované a že je všechno pintlich a korekt, úplně v pořádku. No, myslím si, že ani ne za týden byl ten pán z toho úřadu vyhozený právě na základě zákona o falšování voleb, protože potvrdil něco, co nebyla pravda. A další skupina, veliká skupina odborníků ze Silicon Valley a dalších IT firm rozklíčovala, jakým způsobem na té úrovni IT docházelo k tomu falšování těch volebních výsledků. To je opravdu jako, řeknu, masakrózní záležitost, protože jestli si pamatujete, možná jste to někdy viděl, už když se v Americe volilo mezi Bushem a tím viceprezidentem. Al Gore. Al Gorem, děkuju. Tak běhali po internetu vtipy typu v PPTčku, jako v PowerPointu, že mačkáte jako klávesnici na té volební mašině, jo, od Dieboldu, a když mačkáte, jako že volíte Gora, tak vám to sklouzlo samo zase na Bushe a řeklo, děkujeme vám za volbu Bushe. Ano. Jo, a vemte si, jak je to dlouho. Jo? A to už se o tom cvrdlikali vrabci na střeše, že tam něco není v pořádku. No a v podstatě tohle to jenom pokračovalo. Ta firma dneska se jmenuje trošku jinak, která poskytuje ty volební mašiny. Každopádně má napojení jak na Clintonovce, tak na zdroje Open Society Fund a pana Sorose. Ano, ano, dokonce tam je jeho pravá ruka prý. Ano. A je prokázaný, že servisní technici téhle firmy dostali příkaz ani ne týden před volbami objet všechny ty volební mašiny a vyměnit v nich firmware. A ten firmware vlastně způsoboval celou dobu to, že ty výsledky upravoval ve prospěch Bidena. Jasný. Zkrátka Deep State si tam vytipoval Bidena a ať se lidi dělají, co chtějí, tak to bude prezidentem. Nicméně čeká teda Donalda Trumpa ještě těžký boj, ale já jsem viděl další video Mikea Pompea, to je Trumpovec samozřejmě, který hovořil ve svém vystoupení o tom, že má tým Donalda Trumpa k dispozici takové materiály, které otřesou Spojenými státy a totálně změní domnění o výsledku voleb. Já se myslím, a moje otázka zní, myslíte si, že by si takový člověk, jako je Mike Pompeo, dovolil říkat fejky nebo nějaké polopravdy nebo dokonce lži? Já se přiznám teda, že u pana Pompea si nejsem úplně stoprocentně jistý, že je Trumpové. Jo? Já si myslím, že je to trpěná figurka, kterou dostal Trump do vínku, aby tak nějak vyšel s Deep Statem. Jo? Jestli jsem četl dobře, tak dneska byl pan Pompeo odvolán. Tak to jsem dneska nečetl. To jsem nečetl, takže to by dávalo zapravdu vám. Jestli je pan Pompeo ministr zahraničí, tak byl odvolán. No, pan Pompeo je ministr zahraničí. A to další, to je, ono by to mohlo nahrávalo v tom, že Donald Trumpu prohlásil, že skončila doba vstřícnosti a nastala doba rázných rozhodnutí. Možná, že to je i to odvolání Pompea, že to je i z tohohle důvodu. Já si myslím, že ano, dokonce si myslím, že tam byla nějaká vazba právě na ty volební machinace. Je možné, že právě třeba ten právník, který měl
vysoudit ten výsledek, takže mohl být Pompeův kůň. A to se nevodne. Jako. Všimněte si, že vlastně proběhly volby, bylo to takový jako dynamický, hádalo se to tam, pak to se to nějak jako uklidnilo, pak Trump v klidu nechal prohlašovat média, že Biden vyhrál. Ano, nechal v klidu. Jo, ta jeho levičácká Harris, že jo, tak se veselé exhibovala, jak to bude skvělý. Samozřejmě plán je takovej, že Biden za chvíli půjde do pekla a prezidentkou bude ona, že ano. To je ten záměr hlavně. Ano, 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 vím. Právě no. Tam to je, tam to bylo, proto to zase jsem četl takovou studii, myslím, že to psal Paul K. Kroubert, ale nejsem si tím jistý, kde se právě o tom psalo, že Biden je na tom fyzicky a psychicky tak, že to bude jenom figurka, protože kdyby tam nominoval Deep State tu Harrisovou, tak že by neměla vůbec žádnou šanci být zvolená, no a proto se to udělá tak, že by byl pan eventuální prezident Biden, že by byl odvolán, nebo by odstoupil se zdravotních důvodů a automaticky podle americké ústavy by nastoupil viceprezident a to by právě měla být paní Harrisová. Přesně tak, to byl jednoznačný záměr tohleto, protože když si přečtete, co tato dáma prosazuje za teze, tak to, jako, to je fakt soda. No to je soda, no. Navíc ona se vůbec nebránila tomu, že by byla možná rozpoutat jadernou válku. Ano, vlastně původní plán Deep Stateů, s kterým šli do voleb, tak je vyvolání třetí světové války a sice třetí světové války jaderné, protože oni si myslí, že jsou v bodě světových dějin, kdy jsou schopní jedním razantním úderem i za cenu velkých ztrát rozhodnout finálně navždy jaksi ovládnutí planety. Jo? Což ale samozřejmě není pravda. Teď o tom psal vlastně izraelský analytik Jakov Kedmy, který žije v Rusku. A hovořil zcela logicky o tom, že Rusko dneska zbraňově násobně převyšuje kvalitativně Spojené státy. Ano, taky jsem to četl. Ve chvíli, kdyby Spojené státy provedly jaderný první úder na Ruskou federaci, tak ještě než by ty rakety doletěly na Ruskou federaci, už v tu chvíli by vybuchovaly v Americe termonukleární zbraně nesený těma moderníma hypersonickýma systémama Ruské federace. Jo, to už nemluvíme o využití vlastně torpéd Poseidon, který mají Rusové rozmístěny ve světových oceánech, nikdo neví kde, jenom čekají na povel. Ano. A který vlastně jsou kilotunáž, uráží někde okolo 1,5 megatuny. Takže pokud se takováhle věc přiblíží na pobřežní šelf, tak vyvolá několika kilometrovou prostě tsunami. Jasný. No ale právě i to přesto, taky jsem četl, že ty američtí pentagonští jestřáby v těch válečných hrách vypočítali, že by to vyhráli a počítali s tím, že by měli Spojené státy 40% jenom zůstatek obyvatel, to znamená 60% ztráty, což považovali za velmi dobrý výsledek. Ale pak jsem na druhou stranu četl Vladimíra Putina, který řekl, že pokud by vylítly americké rakety na Ruskou federaci, takže Ameriku vymažou z mapy. Tohle varování bych bral zcela vážně. Jo, protože vlastně stalo se v mezidobí několik událostí, a sice to bylo vlastně, to je i další téma naše, a to je válka v Karabachu. Tomu se dostaneme, no. Kdy, on je to propojený. Já vím. Kdy vlastně ve chvíli, kdy to vypadalo, že vítězí Biden, a mohlo by dojít právě tady k tomu. Všimněte si, že třeba i po našem území a v okolí našeho území, v okolních státech, se soustavně přesunujou vojenské kolony NATO. Ano, viděl jsem. Tanky, bojová technika, vrtulníky, těžký transportní vrtulníky, transportní letadla. Ve Španělsku přistály strategický bombardéry. Bombardéry, ano, ano. Jo, je tady prostě, lodě se přisunuly blíž k Evropě. A je toho hodně, jo. Stejně tak se připravují na východě, jako ze strany od Číny. Od Číny. Takže tohle to bylo k přípravě, kdyby vyhrál Biden. Ale teď mi řekněte, pane Geci, ti lidé v tom Deep State,
totálně ztratili rozum. Vždyť já jsem někde četl, že v současné době je po světě tolik jaderných zbraní, že by to stačilo na zničení země koule 7x. No, každá z velmocí má minimálně okolo 6000 hlavic. Jestliže budeme počítat, že průměrná ráže je 0,5 megatuny, tak určitě. Dokonce si myslím, že při šikovných zásahech by tu planetu dokázali rozvalit jako celé. A to oni si myslí, že v těch svých bunkrech přežijou? Co by tam dělali, prosím vás? Teď je to šílenství, no, tohle. To je ten základní omyl, který si lidi myslí, že pořád mluvíme o lidech. Jo? To nejsou lidi, to jsou šílenci. Ano, to jsou šílenci. To jsou šílenci, kteří se křížejí mezi sebou, množí se mezi sebou, vyrůstají a žijou jenom mezi sebou. Naprosto odtržený od světa. Jo? Je to prostě banda, která žije na drogách, živí se lidským masem, ano. Živí se neštěstí, mučením dětí a tak drogama. Satanismem? Ano. Ano. Jo? Čili pomiňme, že vůbec tato skupina má nějaký něco, čemu se říká lidský city. No ale přece ten svět, ty lidi v tom těch Spojených státech, tohle to musí vědět. Nevědějí. Zeptám se vás na další věc. Už před volbami především George Sereš rozpoutal přes ty svoje fondy v podstatě takovou mini občanskou válku mezi těma černýma, tím BLM a potom těmi středoameričany, tedy myslím střední vrstvou američany, kde se vykoupili zbraně ve všech skladů a ozbrojují se skupiny jak těch BLM, teda těch černých, kteří podporují samozřejmě Bidena, tak i na druhou stranu i těch té střední vrstvy těch Američanů, včetně černých, prosím, kteří se vyzbrojují taky s tím, že budou bránit se. To vyvolal George Sereš a pokud já vím, tak dokonce Donald Trump už na něj podal nějaký návrh na obžalobu nebo na rozvracení státu, republiky. Víte o tom něco? Bohužel nemám přesné informace na tohle téma. Sám osobně se už mnoho let divím, že jedna nebo druhá strana spoza oceánu tohohle pána neodstranila, ale určitě k tomu mají nějaký důvod, proč to neudělali. Co se týká BLM, tak ty mají určitě přesnější překlad ty jejich značky. Burn, Looting, Murder. Jo? Black Lives Matter. Ano. A oni nepodporují nikoho. Jo? Oni podporují toho, kdo jim řeknou ty, co je platí. No, takže jestli teď podporuju Bidena, tak prostě protože je za to zaplatil. Protože ano, přesně tak. A oni v podstatě chtějí rozvrátit celý systém státní anarchii, odvolávat policii a vládnout si sami. Bylo to něco strašného. Já nemám teďka ponětí o tom, jestli už se ty pouliční gengy, jestli už se tam trošičku srovnalo po těch volbách, anebo jestli to tam probíhá i nadále. No, vy jste říkal, že vykoupili zbraně. Ano, lidi vykoupili zbraně. Já musím říct, že lidé několikrát vykoupili sklady zbraní. Jo? Protože v Americe byly zbraně na skladech, ty byly vykoupený. Je zajímavý, že tady tyhle ty sluníčkáři si mysleli, že třeba zbraň se dá koupit poštou. Byli překvapeni, že to nejde ani v Americe. A pak byly nějaký lockdowny v Americe kvůli covidu. Zbraně nebyly jaksi v prodeji přístupný. No, ale pak se otevřelo a ty sklady se zase zaplnily. No, už jsou zase vykoupeny. To znamená, a tohle se tam několikrát cyklicky opakovalo. To znamená, že Američani se připravují na občanské nepokoje. tohle to je krásný srovnání. Amerika, Česká republika, Sýrie. Jo? Když se v Americe chystají nepokoje, tak se vykupují zbraně. Ano. Když se v České republice chystají nepokoje nebo nějaký horší doby, tak se vykupují potraviny. Ano. Když se v Sýrii chystají nepokoje nebo válka, tak mizí červená čočka. Proč? No, protože je trvanlivá. Aha. To je zajímavý, no. Ale tady to je vidět ten přístup těch. Ano, je no, to jednoznačně ten kulturní přístup vidět. No. V těch lidech. Každopádně já jsem pořád plnej důvěry v to, že ty volby, to sfalšování těch voleb, takže bylo, že bude prokázaný a že prezident Donald Trump s tím prezidentem zůstane. Já bych si to moc přál už jenom proto, že on prohlásil před 4 lety, že po dobu jeho působení v Bílém domě Spojené státy nevyvolají další žádný válečný konflikt nikde jinde ve světě, což po dlouhé době
byl první prezident, který to splnil. Například nositel Nobelovy ceny míru Barack Obama rozpoutal 7 koválečných konfliktů samozřejmě ve světě a za to dostal cenu Nobelovu cenu míru. Za Donalda Trumpa se Amerikáni opravdu do žádné další války nepustili. Myslíte si, že i toto je důvod toho Deep Stateu ho odstranit? Samozřejmě, protože jim vadnou kšefty. Jako Deep State je velice hluboce zainvolvovaný v penězích ze zbrojařského komplexu. Jo, a samozřejmě, pokud vyrábíte zbraně, máte jich plný sklady, no tak pak, když chcete vyrábět další, tak vám řeknou, no počkej, ale my přeci nepotřebujeme, máme plný sklady. Že? Takže musíte zařídit, aby ty zbraně se někde jaksi využily, aby se vyházely a mohli se nakupovat další. Dejme tomu, že opravdu vyhraje a bude uznán prezidentem John Biden a ta Joe Biden, Joseph, a že v podstatě místo něj bude vládnout ta zruda Harrisová, ona snad je transgender nebo dokonce takový nebo něco. A myslíte si, že by opravdu vyvolali ten konflikt s Ruskou federací? Oni v podstatě se na to, jak jste to říkal, já jsem viděl od našich posluchačů fotky těch transportů, to tam nafotili na telefony a posílali mi to. Takže opravdu, myslíte si, že jsou tito lidé rozhodnutí jít do té sebevražené války s tou Ruskou federací? Mně se to zdá pořád jako proti lidskosti, proti... Vy jste říkal, že to nejsou lidi, ano, jsou to speciální tvorové, ale přece jenom mají pod sebou velitelé, kteří se můžou zbouřit, kteří můžou, podobně jako to bylo v karibské krizi, kdy tam byl ten chybný útok raketový, jaderný na Ruskou federaci a ten důstojník, co to měl vyhodnotit, měl 3 vteřiny na to, jestli má odpálit rakety nebo ne, a on se za ty 3 vteřiny rozhodl, že to je chyba počítačová, neodpálil to, nakonec dostal nějaké vyznamenání, protože zabránil vzniku 3. světové války a to už bylo v té době karibské krize. Od té doby ta technologie a tohle to přešlo hodně moc dál, tak tam přeci musí být nějací podřízení vojáci, kteří ještě nestratili rozum. No, on je to těžký. Jako voják prostě musíte plnit rozkazy. Jo? I když s nima nesouhlasíte, musíte je plnit. Samozřejmě pokud jste velitel lodi nebo nějakého takového zařízení, tak máte trošku větší autonomii. A když se podíváme zrovna na tu karibskou krizi z druhé strany, viděl jsem film, který nafilmovali po 90. roce v Rusku s velitelem jedný z těch ponorek, který se účastnili za ruskou stranu té karibské krize vlastně přímo u Kuby pod vodou. No a ten přiznal, já jsem byl pár vteřin od odpálení torpéda na americkou letadlovou loď, ano. Ale jak si Američani nevěděli, že ty torpéda mají jaderný hlavice. Jo, takže tohle kdyby odpál, tak prostě celý ten bojový svaz těch lodí tam šel hezky bublat. No, je k tomu vidět samozřejmě mozaikovitě, co se děje v Evropě. To, proč jsem říkal tu paralelu s tím Karabachem, tak to jsem nedopovídal. No, takže vrátíme se k tomu teďka. Že vlastně v přesný moment, kdy mělo dojít k nějakému, řeknu, většímu pohybu v tom Karabachu a mělo dojít vlastně k velmi překvapivému podpisu mírové dohody, tak najednou byl odvolaný ministr obrany Spojených států. Ano. No, ve chvíli, kdy tohle uděláte, tak do určitý fáze z neboje schopníte armádu, protože jí chybí politický vedení. Jo. To samý může být teď právě paralela s tím Pompem, zase z nějakého důvodu v mezinárodních vztazích, který ještě není vidět. Není to jasný. No a zároveň, kromě toho nasouvání jednotek do Evropy a k ruským hranicím a neustálým rotacím a přisouvání polských tankových divizí k Bělorusku a atd. My si myslíme, že prvotně by ten útok nebyl vedený na Ruskou federaci. Jo, na Ruskou federaci bude vedený jenom jaksi zadržovací prostor na Donbase, budou něco dělat u Krymu, u Černého moře, měli plán dělat to na Kavkaze, aby je trošku rozptýlili, jo, Gruzie, ale ten útok bude vedený primárně na Bělorusko. A oni budou zkoušet, jak bude Rusko reagovat,
protože Rusko má dohodu s Běloruskem, ano. Ale to neznamená, že okamžitě po útoku na Bělorusko oni budou reagovat vším, co mají. Jo, oni můžou tohleto mít připravený, prostě, že to takhle jako potestujou. A kdyby náhodou to bylo blbý, tak se stáhne. Co je průser, že vlastně v Pobaltí jsou naši vojáci, to znamená, že ve chvíli, kdy se bude jaksi lámat chleba, ptát se, kdože je vlastně náš nepřítel, no tak samozřejmě díky kontingentu 100 vojáků v Pobaltí bude Česká republika legitimním cílem jakýmkoliv odvetního úderu. Je to pravda, protože to už jsem taky četl od Sergeje Lavrova, který prohlásil, že mají jako na odvetný úder zaměřený rakety na všechny členské státy NATO jako nepřítele, tedy včetně České republiky. Samozřejmě. A má to naprostou logiku, protože vemte si, že Česká republika, proč se tady dělají lockdowny a proč se tady staví polní nemocnice v oblastech největších logistických leteckých základen? No ty se nestaví na covid, jo? Ty se staví proto, aby byli schopni letecky přijímat raněný z fronty. Jo? A to ještě pořád bohužel není zažehnaný. No, ono to chtělo, samozřejmě to bylo jako jeden z dalších takových těch cílů toho vyprovokování toho konfliktu, byl ten Náhorní Karabach a do toho se velice intenzivně zapojil Recep Erdogan. Pane Keci, jakou roli hraje vůbec Erdogan v této vojensko-geopolitické situaci? Zjednodušeně, Mouřenina. Jo? Mouřenin splnil úkol, Mouřenin může jít. Erdogan už dávno, respektive Turecko jako stát, nemělo existovat. V podstatě ve chvíli, kdy v Sýrii sestřelili Rusům stíhačku, mělo dojít vlastně k likvidaci Turecka. Ale protože Putin není blázen a má geopolitické myšlení dopředu, tak pochopil a vysvětlil tomuhle tupci z Turecka, že je to hra proti ním obou a že jestli on si chce zachránit zadek, tak má jedinou šanci, že bude s Putinem spolupracovat. Jo? Ovšem, v těchto těch vztazích vždycky máte dvě strany. Vy nemůžete jednomu říct, jo, teď jdu jenom s tebou. To nejde. Prostě to jsou závazky, které musí plnit, protože tenhle chlap má máslo na hlavě, že jo, on podporuje neustále ISIS, chvíli ho zásobuje zbraněma, chvíli od něj kupuje synáček jeho ropu, pak zase veme část ISISáckých šmejdů, odveze do Libie, tam je zase domluvený s Haftarem, že až to tam pustí, takže na to pustí raketomety, trošku tak jako je pomelou. Jo, to samé se teďka v podstatě realizuje na jižní hranici Azerbajdžánu s Iránem. No právě v tom Azerbajdžánu a v tom Náhorním Karabachu tam v podstatě došlo k tomu, a to je moje další otázka, tam Turci mají udělat si, to znamená členský stát NATO, tak kde samozřejmě můžou mít na těch základnách i ty svý americký vojáky, tak oni si tam v podstatě chtějí udělat nějakou svoji vojenskou základnu, která je bezprostřední blízkosti Ruské federace. Tam v té určité části tam mají Rusové vojenský kontingent, to tam vyčistili, ale co říkat na to, na ten turecký účast vojsk v tom Karabachu náhorním, kde v podstatě dochází k exodu Arménců, a tam to utíkají proudy z Arménců. Víte, on Karabach, to není, jak bych to řekl, etnicky homogenní území. Jo? Tam kdysi dávno, za doby, kdy tam byl klid, tak to bylo za doby Sovětského svazu, existovala Zakavkazská sovětská socialistická republika. A ta vlastně soustředovala všechny tyhle ty pseudostáty, které po rozpadu Sovětského svazu vznikly. Protože nebylo možné v podstatě zajistit, říct tady, namalovat čáru, tady je Azerbajdžán, tady je Arménie. Jo? Tam to nejde. To je prostě jako to bývalo tady před odsunem Němců, že já nevím, v Jihlavě byli Němci, v Brně byli Němci, pak byli v pohraničí. Jo? Prostě tam jsou naprosto uzavřený enklávy Arménců nebo Azerbajdžánců recipročně na opačné straně hranic. Jo? Proto vlastně při té mírové dohodě došlo i k tomu, že některé ty regiony toho Karabachu se vyloženě čistí. Jo? Protože to musí udělat, aby tam byl klid. Ale největší v podstatě tragédie je, že v současné té napadení toho Karabachu, tedy součástí té Arménie, tak probíhala v Arménii barevná revoluce,
která měla a změnila v podstatě postoj a přístup Arménie k Ruské federaci. A v současné době tam jsou zase v té Arménii rozmíšky. On byl vyzván, ten jejich premiér, aby odstoupil, on nechce odstoupit. A v podstatě mně to tak připadá, že Putin si těm Arménům řekl, teď si to tady vyžerte, když jste si tady nechali tou barevnou revoluci změnit vedení protirusky zaměřený. Tak jak to tam vlastně dopadne v té Arménii? No, tam je několik naprosto paralelních věcí, které v tom regionu se řeší. Ten vlastně prezident Pašinjan je, nebo arménský, je kůň Sorose. Ano, to je člověk dosazený Sorosovým Open Society Fund, takže sluníčkář, prostě prozápadní dement, který má za úkol Armény zlikvidovat. Plány jsou dva v podstatě. Plán jedna, vytvoření velké Arménie. Plán dva, turecký, vytvoření, tuším, že tomu říkají Turkestán, takový divný jméno to má, ale je to v podstatě území od Turecka přes Arménii, Azerbajdžán až směrem k Číně, k Pakistánu, kterým se tohle to mimochodem taky velice nelibě to nese. Takže v té válce okamžitě, jak si slíbili podporu Azerbajdžánců. No a pak je tady ještě třetí plán historický, který už probíhá několik mnoho set let, a to je přesun Vatikánu tady do této oblasti Arménie. No a aby tohle to zajistili, tak bylo potřeba ty Arménce, kteří jsou dneska v Arménii, kompletně vyřezat. Jo, říká se, že jeden ruský politolog Pjakin říká s oblibou, že Arméni jsou Židé 2.0, jako verze 2.0, takže měli být kompletně vyřezaný. No a měli být nahrazený těma už správnýma Arméncema, který nasákli tím západním liberalismem, který jsou rozptýlený po celý světě a který by po této genocidě vlastně nahradili a bylo to ke spokojenosti globálního řízení světa. To, že prezident Azerbajdžánu je vlastně syn politika Alijeva, který za éry po rozpadu Sovětského svazu, řekl bych, že hodně udělal dobrýho jako pro fungování Ruské federace, ano, tak mu umožnilo, řekněme, nadstandardní vztahy s Putinem. A protože skutečně Putin má obrovský rozhled a ten jeho tým, tak mu bylo jasný, že ten Alijev má hodně svázaný ruce. Jo? Že nemůže v podstatě dělat moc, ale že se snaží, seč může, zachránit Azerbajdžán, protože ten byl určený k likvidaci taky. Jo? Čili zárukou Arménů, jejich existence je základna Rusů a zárukou existence Azerbajdžánu je podpis mírový smlouvy s Karabachem a s Arménskem pod patronací Ruské federace. Mimochodem, k podpisu té dohody došlo přes videokonferenci, který se účastnili prezidenti těch zemí s Putinem a dva dny nemohli najít Pašiniana. Kolovali dokonce po internetu fotky, jak se ožrali v nějakých hadrech, jak bezdomovec válí po zahradě v tom jeho sídle. No a samozřejmě pak ho donutili to podepsat. No a ten se vrátil domů, začal mít ramena, začal si dovolovat na opozici. Pozavíral vlastně 10 šéfů těch jednotlivých opozičních frakcí. No a tím začaly vlastně ty útoky na parlament, vytahli toho šéfa parlamentu z auta, že jo, a jak si ručně mu domluvili, že to, co dělá, není úplně v zájmu Arménie. No a bude to mít samozřejmě pokračování. Co mě překvapilo, tak je asi dva dny stará zpráva, která říká, že Putin už si nepřeje odchod Pašinjana. Jo? Já bych to považoval za to, přesně jak už jste to říkal na začátku tady toho tématu, že je to takový to, jak to bylo v té pohádce o tom císaře v pekař. Musíte se historicky znemožnit. Nemožnit, ano. Ano. Jo? Takže já si myslím, že jim dal šanci jako Arménům, aby si to tam vyřídili sami, a tenhle ten sorošovský debil s prominutím se uvařil ve vlastní šťávě úplně kompletně. Ano, oni tam už dvakrát ho ten jejich parlament odvolal a on odmítá s tím, že ho neuznává. A jak se správně říkal, byl nezvěstnej, teďka už je zase zvěstnej, ale nicméně v té Arménii to pořád nevypadá na klid. Tam pořád, podobně jako v Bělorusku, ty Sorošovy děti zaplacený, tak ty tam dělají neustálej bordel
A řekl bych, že těch slušných Arménců, kteří chtějí toho Pašiněna vyhnat a dát tam konečně někoho, kdo bude konstruktivně spolupracovat s Ruskou federací, což je podle mého názoru, a myslím si, že se asi nebudeme mít jako lišit názoru, což je jediný způsob, jak ta Arménie může přežít, ta spolupráce určitě, s Ruskem. Určitě, vzal bych právě tu paralelu, děkuju, že jste citoval to Bělorusko. Nám jsou tady prezentovaný v MSM statisícový a desetitisícový demonstrace. Musím říct, že mám téměř obden videa přímo z Minsku a dalších měst. A jestli tam seženou stovku těch sojových dětiček, který tam dělají bordel, přijedou FSBáci, všechno to se sbírají, zmlátějí to a pustějí domů, tak to takhle asi probíhají ty masové protesty v Bělorusku. To si myslím taky, že je jeden z důvodů, proč ještě nezautočili na to Bělorusko, a sice, že se jim ho nedaří zevnitř destabilizovat. Ano. A taky jsem zasamenal názor, a to je moje další otázka, že samozřejmě je známo, že Bělorusko a Rusko mají vojensko-hospodářskou smlouvu a že v podstatě tím, že Lukašenko chtěl sedět, chtěl chytračit a chtěl sedět na třech židlích. Za prvé, on má tu spolupráci s Ruskem, to je ta jedna židle, potom koketoval se Západem, s Evropskou unií, aby z toho vycískal nějaký finance pro sebe. A třetí židle byla čínská. A právě když to tam všechno, ta barevná revoluce vypukla, tak se Lukašenko obrátil na Vladimíra Putina, ten byl velice zdrženlivý. A já bych použil slova, která kdysi řekl Leonid Brežněv, on to teda neřekl Vladimír Putin takhle, ale v tom stejným stylu. Je to vaše dělo? Já si myslím, že Lukašenko má jeden daleko zásadnější záměr, než vydělat peníze. Jo, on za těch let, co vlastně tam šéfuje, tak těch peněz už si vydělal jaksi neurekom. Hmm. Ale jeho zásadní záměr je založit dynastii. Ano. Jo? Hmm. A on dělá všechno proto vlastně lavíruje mezi tím Ruskem, Západem, protože Západ mu slíbil, hele, no tak když tam půjde ten tvůj syn, my ho uznáme, jo, tohle. Takže to je to, čím oni ho držej jaksi pod krkem. Hmm. A musím říct, že podobně to je i s tím Erdoganem. Jo? Ten taky má prostě záměr založit novou dynastii v Osmanské říši. Ano, on má záměr obnovit Velkou osmanskou říši. Ale na druhou stranu, zatím jsem se v této problematice jak toho Karabachu, tak Běloruska, protože to spolu souvisí, jak jsme si řekli, tak zatím jsem aspoň u nás nikde jsem nečetl a ne informace o tom, jak se k tomu staví Čína, která měla tam směřovat jedna část té hedvábné stezky a právě do Běloruska měla investovat řadu nebo celou spoustu miliard na investice právě pro tuto hedvábnou stezku. Takže Čína na záchranu svých investicí asi by do toho měla co hovořit, ale Čína zatím, aspoň co já vím, tak dělá mrtvýho brouka, nebo ne? Já jsem se nic takového nedočet. No tak Čína především má sama o sobě dost velký problémy se Spojenýma státama, potažmo s jeho nepotopitelnou letadlovou lodí Formózou, dnešním Tajvanem. Ano. A to jsou jejich primární zájmy. Je možný, kolujou řeknu, konspirační teorie o tom, že v případě, že pokud bude docházet k rozpadu Spojených států amerických, tak může dojít k situaci, kdy na americkou půdu vzejdou mírové síly Ruské federace, Severní Koreje a Číny. Protože to jsme vlastně nedokončili u těch amerických voleb. No. Amerika má před sebou dvě možnosti: Trumpa s revolucí, občanskou válkou, ano, anebo Bidena s velice krvavou občanskou válkou a ještě světovým. A rozpadem Spojených států. A ten rozpad hrozí u obou situací. Jo? Podívejte se, jak volila Kalifornie, ta je celá modrá. Jo? A ten počet těch obyvatel a vlastně podpora tomu nelegitimnímu průběhu voleb jednoznačně jak mediálně, tak informačně pramení z těch velkých informačních firm ze Silicon Valley. Ano. Jo? To se samozřejmě taky odrazí. Trump už vlastně
vydal určitý dekrety, kdy ve chvíli, kdy mu na Twitteru scenzurovali jeho příspěvky. Jo? A co je ještě zajímavé, že vlastně před x lety, vlastně kdy byl při prvních volbách obviněvaný Trump z pomoci ve volbách Ruskou federací, tak víte, že probíhalo letitý vyšetřování, kdy se vlastně vyšetřilo to, že žádný jaksi zásah z ruské strany tam nebyl a byla to oficiální zpráva té komise, že jo, pro kongres, tak byl přijatý zákon, který vlastně umožňuje trestat jakýkoliv mezinárodní nebo cizí firmy nebo subjekty nebo jak osoby při vměšování do voleb ve Spojených státech. A přesně tenhle zákon byl využitej teď, kdy vpadly ne FBI, ale americká armáda do sídel firmy Skytl ve Frankfurtu nad Mohanem a kompletně vybrali jejich datový centrum. Mimochodem je tam velice zajímavá informace. Teď ve Frankfurtu existuje organizace, která je jako městský internetový provider. DE6 se to jmenuje Frankfurt. A ta vydala prohlášení, že v období amerických voleb došlo v noci za poprvé za celou historii, kdy tady to datový kolegium sleduje provoz jako internetu ve Frankfurtu, k překročení hodnoty vteřinového toku dat přes 10 terabitů za vteřinu. Což jednoznačně ukazuje, že ty data ze Spojených států z těch voleb tekly ve velkém tady do toho datového centra té firmy Skytl, kde byly upravovány. Nebyly vlastně manipulovány. Ano, já jsem taky četl, že to bylo na Britce, na konzulátu Spojených států, a proto do toho neměla německá vláda co mluvit, protože podle mezinárodních úmluv ty konzuláty jsou územím toho státu, který tam v podstatě je, proto tam mohla taky beztrestně vstoupit americká armáda nebo součást armády NATO, Američani, kteří jsou v tom Frankfurtu a udělali tam tu šťáru. Já jsem taky nečetl, nebo neslyšel jste nějaký protest z německé strany o tom, že by se nějak rozčovali, že tam americkí vojáci vydrancovali konzulát? No, já se zeptám jinak. Vy jste slyšel za protektorátu protest četníků proti tomu, že gestapo někoho sebralo? To je pravda. Jo, jako Německo je stále okupovaná země. Ano, ano. A je to okupační zóna dneska už jenom třech velmocí. Takže Spojené státy mají plnou judikaturu nad Německem a můžou si tam dělat v rámci armády úplně, co chtějí. Nemůže do toho německý orgán jakýkoliv, včetně premiérky, cokoliv říkat. Je to pravda, taky nakonec tím, že to je protektorát americký, svědčí to, že když byla po několikrát znova zvolená Angela Merkelová, tak první cesta vezla do Spojených států, aby si tam jela převzít notičky. No, ona tam hlavně jela podepsat takzvaný kancelářský akt. To je co? To je právě tato dohoda uznání, že jsou okupovaná země a že souhlasí se všema podmínkama, které byly dané při kapitulaci. Já mám dojem, že oni tam tehdy tu okupační zprávu podepsali na 99 let. Je to možný, ale každý kancelář tohle podepisuje. Ono se to veřejně moc neříká, ale je to potvrzený ze zdrojů, který jsou z diplomatických kruhů. Tak právě proto oni taky neřekli ani slovo. A oni ani nemůžou. De facto ani nemůžou, to je taky pravda. No, jakmile se jedná o armádní operaci, tak prostě ta se řídí pravidlama okupace. Ano. Teďka mi ale vysvětlete, jestliže se tam v tom Frankfurtu zjistili tyhle ty strašlivý přenosy těch dat nenormální, tak by to mělo pro ty právníky Trumpovi a pro všechny hovořit zcela jednoznačně o tom, měl by to být i u soudu nezvratný důkaz, aspoň tak to vidím já, že ty volby byly tím Deep State takhle falšovaný a opracený. Mělo by to být, přece tohle by měl být trumf v rukávě Donalda Trumpa. Je to určitě veliký trumf. Těch trumfů si myslím, že je několik desítek, protože hovoří se o tom, že vlastně volební lístky měly nějaký speciální vodoznak. Ano. Že byly zanalyzovaný a soudně jaksi znalcem a přezkoumaný rozdíly v těch firmwarech, těch hlasovacích strojů, které jasně ukazují ty změny těch volebních výsledků ve prospěch Bidena, je zabavený tohle datový centrum, je monitorovaný ten provoz toho datového centra, ale co je zajímavý a co pravděpodobně měla celá tato kampaň ještě jaksi na světě osvítit, tak
vemte si, že Trump, jak jsem říkal, proběhly volby, byly nějaký tahanice, pak proběhly nějaký soudy, oznámení v médiích, že Biden je prezident a tedy. A co dělal prezident Trump? On šel hrát golf. Ano, on byl úplně v klidu, to mě zarazilo taky. Přesně tak, on šel hrát golf, protože byl úplně v klidu. A já si myslím, že on to protahuje a ten jeho tým ještě z jednoho prostého důvodu, protože ten Deep State není jenom v Americe. Ten Deep State je rozlezlej všude. Světě. Ano. Jo, je i v České republice. No, my tady máme jednu z největších záchranné Mossadu. Mossad není Deep State. Není, ale já říkám, že to je prolezlý vším možným, těma tajnýma službama. Samozřejmě musíte vždycky vidět, co dělají v obě strany. Že? No. A hlavní problém je, že ten Deep State vlastně ovládá nejenom volební systémy ve Spojených státech, ale tohle to mělo nasvítit, že takhle jsou cinknutý volební systémy ve všech státech celého světa. Já tomu věřím. Podívejme se na Českou republiku roku 17. Jo? Stačila taková jedna kravina, vypadnul ten sčítačí model na internetu a najednou se tam dostali za chviličku před koncem, se tam najednou zázrakem dostali díky korespondenčním hlasům do parlamentu strany jako TOP 09, STAN nebo ČSL. To jsou všechno zástupci Deep Stateů v České republice. Ano. No? A já jsem před už x lety napsal článek, protože já jsem profesí ajťák, napsal jsem článek, který se jmenuje, že volby v České republice jsou hrou na demokracii. A přesně tam jmenuju tohleto, že v České republice neexistuje nejenom nezávislý, ale neexistuje absolutně jakýkoliv audit, na čem se hlasuje, jakým softwarem se hlasuje, jak se to kontroluje, jak se to testuje, jak se to pečuje proti zranitelnostem a jak to vlastně funguje ze zdola nahoru to sčítání hlasů. To tady prostě nikdo neřeší. Tady změnili volební zákon, kdy zrušili okresní a krajský volební komise. Takže dneska máte okreskovou komisi, no ta to sečte správně. Ano, jo? Ano. Podepíše, věřím tomu, že ty lidi mají čistý svědomí. Až tam je některý... ta občanská kontrola, to je jasný. A prostě další bod je opět státní úředník už na Českém statistickém úřadu. Tak, a tam není kontrola. V centrální volební komisi, pak už je statistický úřad a pak už jsou jenom servery, do kterých z tohohle schématu a titulu, který se jmenoval, vlastně může vlézt kdokoliv. A může si tam cokoliv měnit. Mm-hmm. A jestliže jsme viděli v přímém přenosu na vlastní bulvy v reportáži pro bidenovský CNN, jak Trumpovi ubyde 10 000 hlasů a najednou ve stejný okamžik přibyli Bidenovi. No tak já se ptám, jako o jaký legitimitě voleb se tady vůbec bavíme. Mimochodem, většina států Evropské unie používá softwary právě tady té firmy Skytle. Neměl jsem čas ještě dohledat, jestli používá to i Česká republika, ale každopádně vím, že to používá Německo. Je velice pravděpodobný, že protože jsme protektorátem Německa, že budeme používat stejný software. To je pravděpodobný, ano. A jediný, proč jsem to ještě neobjevil, je, protože tato firma provedla několik akvizic jiných firm, které se zabývaly volebním softwarem, a tam už není dohledatelný přesně, kdo byli jejich zákazníci. Jo, to znamená, je to udělané tak, aby nebyly dohledatelný. Může to být záměr, může to být náhoda, protože při těch akvizicích se jaksi všechny informace z těch původních webů jako nepřetahujou. Že to... No já jsem taky, pane Geci, čet za takovou zajímavost, že v některém tom okrsku nebo státě při těch volbách v jednu chvíli přibylo asi 137 tisíc hlasů Bidenovi, ale nula hlasů Trumpovi, což je v podstatě nelogičnost, že jo? No na to šla přeci taková ta infografika, jak ty dva pánové stojí takhle u té zdi toho žlábku, že jo, ten Trump tím, že je mladší, tak mu to jde takhle jako hezky do obloučku a ten Biden právě si dělal lidi srandu z toho, jak vyskočil ten graf s těma statisícema hlasů, takže tím, že pan Biden už je asi prostatek, takže mu to dělá tyhle ty efekty. No je to velice, velice nepřehledný. Ale ještě se zase zeptám poslední otázku před přestávkou. Já vím, že to je to, ale myslíte si, že nakonec ten Deep State tu pravdu převálcuje, anebo se ten americký národ
postaví za toho Trumpa. Já jsem viděl videa, kdy na podporu Trumpa jezdili kolony aut do New Yorku a všude možně. Kolony aut, veliký, zasaplněný silnice s trumpovskýma těma transparentama. A myslíte si, že opravdu tam se skutečnost někdy dovíme, anebo to ten Deep State zahraje tak, že se to zkrátka svět nedoví po celé desetiletí, jako třeba například aféru v Tonkinském zálivu, že? Já si myslím, že jsme úplně někde jinde v současné době. Ten informační svět má samozřejmě jak svoje negativa, tak svoje, tak svoje pozitiva. No a jedno z těch pozitiv je, že některé informace se už nedají zakrývat. Já osobně věřím pořád, že Američani jaksi jsou ctějí svoji ústavu. Když se podíváte už jenom srovnání předvolebních meetingů Trumpa a Bidena, tak Biden měl prázdný prostory, Trump tam měl 100 tisíce lidí. Ano, to jsem viděl. Takže to jasně hovoří o tom, za kým ta Amerika jde a kde ty lidi jak si cítějí, že, že je to správný srdce americký. No a jestliže tady lidi jako bývalý prezident Barack Obama vyzývá k akcím typu, že vždyť můžeme k odstranění Trumpa z Bílého domu poslat Navy Seals, tak já už si tam iluze nedělám. Jako. Mimochodem dva dny zpátky proběhla velice masivní přestřelka v jednom nákupním centru mezi příznivcema Trumpa a Bidena. Jo, tam jako občanská válka opravdu už jede, jede na velký obrátky. Ano, takže já se obávám právě, že ještě do té inaugurace se tam může stát cokoliv a teďka nemyslím na, jako na výsledky, to už necháme na nich, ale na, ty, na tu občanskou válku, že se tam se může rozpoutat občanská válka. To už tam v podstatě několik měsíců běží. Jo? Jestliže zatím ještě není tak krvavá. Je. To akorát tady ty mediální sračkomety to neříkají. Tak to je pravda. To si já tam tam dochází k naprosto bezprecedentním útokům těch BLM a těch bojůvek Antify a dalších na lidi. Jsou tam za bílýho dne střílený, skutečně střílený příznivci Trumpa. Jo? Takže to, to jenom tady se o tom skutečně nehovoří, ale fakt tam ta občanská válka jede. Tak uvidíme, jak to dopadne. Pane Geci, máme 20. hodinu. My si teď dáme 4 hodinky přestávku, abychom se odpočinuli. Pustíme při pár písniček. A vážení přátelé, vy můžete psát dotazy na pana Iva Gece nebo i poštět na 9 telefonovat na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Pan Ivo Gec vám jistě vaše dotazy rád odpoví. Pane Geci, já se budu ve 4 na 9 těšit opět naslyšenou. Já také. Máme přestávce a já volám pana Ivo Gece, slyšíme se? Ano, slyšíme se čistě. Ne, takže ještě jednou dobrý večer. Pane Geci, protože nám zatím nepřicházejí žádné dotazy, tak já bych se zeptal sám. Já tady mám totiž před sebou článek Conservative Beaver, New Stories of Industry to Prove Canadians. Dostal jsem to dneska, ten materiál. A tam se píše, je to teda v angličtině, já to jenom řeknu česky, že titulek byl, že to je samozřejmě necenzurováno, je tady poznatek, jo. A George Sereš, že byl uvězněn pro federální podvody kvůli těm volbám. Nečetl jste, neslyšel jste o tom něco? Mělo to být v tom soudním dvoře. Pardon. To je ještě pozůstatek toho covidu. Je tam potom psáno, že to by mělo být projednáváno na federálním soudu ve Filadelfii. Četl jsem to. Čte se to velice krásně. Čte se to velice krásně, ano. Nicméně podobné informace se objevily zhruba stejnou dobou v loňském roce. Někdy se sám osobně sebe ptám, proč jedna nebo druhá strana spoza oceánu tohohle pána ještě tak říkajíc nezačistila. Ale asi k tomu mají dobrý důvody, proč to ještě neudělali. Nicméně je to jediný zdroj, který tuhle informaci publikoval. Odvolává se tam na soud, nebo respektive prokuraturu v západní Pensylvánii. A
na stránkách prokuratury je v uvedeném datumu vedená kauza, která se týká falšování dat pomocí internetu. Ale je to kauza, která pojednává o praní špinavých peněz pomocí nějakých lidí z Litvy nebo Lotyšska. Mimochodem týká se ta kauza Europolu i České republiky, kde k tomu praní docházelo taky. Takže tak, bohužel... Tady se to nepíše, tady se právě píše o tom, že se jednalo o manipulování s komputerovými daty. To je pravda, to přesně i praní peněz je. Jo, oni vlastně pomocí falešných identit, což je manipulování s komputerovými daty, ty peníze čistili. Jo? Čili existuje tam hmatatelná kauza, ale samozřejmě nevystupuje v ní Soros, bohužel. Bohužel. No uvidíme, zdali, neříkám, je to z minulého týdne, přišlo mi to dneska. Mám to tady před sebou. Já zastávám zásadu, že na každou svině se vaří voda. Kežby. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Vladimír, telefonu Leoš Bucký. Zdravím, Leoši. Všechny vás, jak Ivana Getze, tak i především všechny posluchače Svobodného rádia a speciálně pana Stuje, jestli nás poslouchá. A já bych se chtěl zeptat na jednu otázku, protože já jsem totiž uveřejňoval v průběhu minulého týdne, byl to myslím ve čtvrtek nebo pátek, teď nevím přesně, jestli je pravda, co uveřejnila i americká televizní společnost, teď nevím přesně to, že je prej ve Frankfurtu nad Mohanem, prej byl udaný zátah americkou armádou, kde zabavili prostě nějaký ty softwary a kde vlastně se děla, no, kde se vlastně vytvářely ty podvody těch amerických voleb a že prej údajně Donald Trump získal podle férových výsledků 410 hlasů volitelů a Biden jenom 128. Jestli něco o tom pan neví. My jsme se o tom bavili, Leoši, přesně. Jo, ale protože... já jsem ještě trošku na cestách, takže... Jasně. Já jenom podotýkám, že pan Leoš Bucký mi pomáhal spolu s dalšími tady se dřevem, který jsem díky tomu koronaviru nebyl schopen zvládnout. A dneska odpoledne teprve jsem ho odvážel na metro, aby odjel do Brna, takže neslyšel. My jsme se o tom bavili, ale co jsme se tady nebavili, pane Getzi, to, co říkal o těch počtech těch volitelů, že podle těch výsledků údajně tam mělo být 427 pro Trumpa. Mluvili jsme o tom na začátku, já jsem říkal, že vlastně to bylo získané pomocí toho blockchainového schématu. Ano. Jo? A skutečně došlo k zabavení nejenom softwaru, ale celého datového centra. Ten převoz toho byl poměrně divoký do Spojených států, protože to zajišťovala armáda. A mimochodem podobný zásahy, ne asi tak velký, byly udělaný i na pobočkách té firmy ve Španělsku. A vypadá to, že to vyhození ministra Espera s tímhletím velice úzce souvisí, protože tam došlo k nějakým úniku utajovaných informací o tom zásahu, protože ta firma Skytel je prý údajně dceřiná firma Microsoft. Mm-hmm. Taky jsem tam slyšel, že to byla dceřiná společnost jako toho Microsoftu, ten Citl, ta španělská firma. A no nic, já si poslechnu v rádiu, takže vám přeju všem hezký večer a vám taky pan Ivo Getzi a pane Vladimíre, opatrujte se, jo, a mějte se taky a poslechnu v rádiu. Jo, díky, mějte taky. Se, pane další, naschle. Taky naschle. Tak, pan další, až to vypne, vemu další telefonát, tak... Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme. Můžeme hovořit. Dobře, takže dobrý večer, pánové, zdravím vás oba, zdravím posluchače, tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. A mám takový dotaz, trošku z jiného soudku, týká se tému covidu. Nedávno jsem viděl video, kde byzantský patriarcha Timotej a Metoděj mluvili jakoby o covidu, byli tam nějaký doktoři, takový ty sestříhané věci, co jsou jakoby známý, ale co mě překvapilo, že tam vlastně říkali, že polský sejm
neboli ten jejich parlament, schválil zákon o povinném očkování proti COVID-19, jestli jste o tom slyšeli, jestli je to pravda. No byl tam i ten, jakoby ten papír ofocený a rozebírali to. Tak bych se chtěl zeptat pana Getze nebo i vás, pane Kapale, jestli o tom něco víte, o povinném očkování v Polsku. Já osobně jsem to... budu poslouchat. Ano, děkujeme, poslouchejte v rádiu. Já osobně jsem o tom nečetl, takže nevím, jestli pan Getz něco o tom ví. Já jsem o tom četl, viděl jsem to teda zatím z veřejných zdrojů, nemám to potvrzený ze zdrojů polského sejmu. Skutečně takový zákon tam byl přijatý nebo minimálně navrhovaný a v podstatě v tuto chvíli by existovaly pouze dva státy, které zatím toto ustanovili, že budou násilím očkovat obyvatele, a to Polsko a Austrálie. Tak já o tom jsem, to je pro mě novinka, já jsem to nečetl, abych se přiznal, pane Getzi, ale zase jsem četl u nás náš názor našich virologů a toho krizového štábu s tím, že by se měli vytvářet takzvané vakcinační pasy. A ten člověk, který by se tady nenechal očkovat, tak by v podstatě neměl se čím prokázat a tím pádem by nesměl jít mezi lidi, nesměl by jít nakoupit, já nevím, co ještě zkrátka dobře, ten, kdo by se nenechal povinně očkovat, tak by byl horší než ti lidé za druhé světové války s těmi žlutými hvězdami na kabátech. To znamená občan třetí kategorie. To jsem chtěl zrovna říct, že pak už stačí jenom našít hvězdu a napsat tam neočkovaný. Ano. A pokud si pamatujete, vy určitě to pamatujete taky, existuje takzvaná agenda 2030, ano, kde jedním z cílů té agendy je rapidní omezení cestování. No a pokud si pamatujete stejně jako já, tak rapidním omezením cestování za minulého režimu byla takzvaná výjezdní doložka. Doložka, přesně tak. Takže covid pas je vlastně rovnou výjezdní doložka. Ano, ale nejenom výjezdní doložka. Oni by třeba, ti lidé, kteří by neměli tenhle ten covid pas, tak by nesměli dávat děti do školy, na tábory, nesměli by chodit do veřejných místností a tak dále. Takže to by nebyla jenom výjezdní doložka ven, ale to by bylo v podstatě zamezení normálního života v České republice. To už jsme vlastně pomenovali tou židovskou hvězdou, přesně s tak. Nápisem neočkovaný. Tak a teďka ještě zbývá, aby se někde tady znova vybudovali nějaké takové podobné tábory, jako tady kdysi byly, kde by tyhle ty lidi, kteří by se nechtěli nechat očkovat, kde by zavírali. No, co na ně může být, že jo, to jako samozřejmě věřím tomu, že i tato varianta je na stole, ale já si myslím, že tady v rámci té covid psychooperace hlavně zkoušejí, co lidi jak si vydržejí. Jo, kam až je můžou takzvaně nasrat. Ano. A ještě se jim nezbouřejí, protože samozřejmě jedním ze záměrů, pokud by nevyšly ty váleční aspekty, tak je rozpoutání občanských válek napříč celou Evropou. Ano, to je přesně tak. Úžasný moment, jak toho dosáhnout. Je to přesně tak. Navíc ono se nám to už tady jeví v západní Evropě, kde se lidi začínají bránit proti těm nájezdníkům imigrantským. Bohužel policie a státní establishment stojí vždycky na straně těch imigrantů a proti svým vlastním lidem. Je to, pane Getzi, nepřipadá vám to taky jako genocida, v podstatě cílená genocida Evropy? Nepřipadá, to je genocida Evropy. Tak je to v podstatě. A je to plánovaná genocida, protože Evropa je vlastně určená k rozdělení. V těch západních zemích, kde byly nasunutý tyhle ty etnika, tak vlastně je plán na vytvoření islámského kalifátu. Nesedí jim do toho V4, kde vlastně vidíte ty snahy, kde se snaží o obnovu Rakouska-Uherska, vystavění památníků Marie Terezie a podobné blbosti. No a samozřejmě pořád je tady projekt Deep Stateu Trojmoří jako sanitární kordon proti Ruské federaci, který by byl obětovaný v případě války, že jo? To je vlastně ten koridor té spálené země, kdy za Varšavské smlouvy byly na naší západní hranici jaderný miny v tunelech a počítalo se, že se udělá zhruba 250-kilometrový pásmo spálené země, kam nebude moc noha vojáka, no a oni počítají, že už to udělají z celé Evropy. Ano. Jo, samozřejmě tím vyřešejí to, že jak si nebudou v případě neposlušného Slovanstva, který nepřijme tu jejich vakcínu konečného řešení, tak prostě nás vyhladějí v jaderný válce.
Ano. Oni nás chtějí vyhladit, jo? Protože Slovani a speciálně Češi jim nesmírně ležejí v žaludku už několik tisíc let. Přesně tak. Tady to v podstatě o té válčiští na střední Evropě už hovořila americká vojenská doktrina Steele Rose. No, ta hovoří hlavně o vybrání populace z těchto těch zemí a poslání na východní frontu bez druhého sledu a bez rakví. Bez rakví, bez druhého sledu, bez trénu, bez zázemí, tak. Ano. No, čili to je prostě kanon and footer, který mají rozemlít Rusové svýma šmelama nebo nějakýma takovýhlema zbraněma a už se nepočítá s tím, že to někdo bude nahražovat. No, pak přijdou ty správní osvoboditele toho správného vyznání ze západu a tady to skolonizují. Přesně tak. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapelé. Já vás zdravím. Vás třeba z Plzně. A doopravdy si myslím, že tento útok na naši svobodu je naprosto totální. A faktem je, že se v tom musíme postavit. Ale hrozně, hrozně rychle. Díky, hezký večer, naschledanou. Naschledanou. Shledanou. Pane Geci, máte k tomu? No, totální ještě není, ale je bezprecedentní. Bezprecedentní. Mám tady další zajímavý dotaz od paní Jitky, která mi v podstatě ten dotaz sebrala, protože jsem ho měl v plánu se zeptat já vás. Dobrý večer, pánové. Trump stahuje vojáky z Afghánistánu. Myslíte, že naši vojáci také odejdou? Díky za výborný pořad, píše paní Jitka. No, dneska ohlásili Němci, že stáhnou vojáky z Afghánistánu asi tak do měsíce. Co se týká amerických vojáků, tam z toho příliš nadšený nejsem, protože jsem přesvědčený o tom, že nebudou stažený na území Spojených států, ale někam jinam. Ano. Do jiný konfliktní zóny. No a my jsme takový ty blbečkové, který jsou někde furt vzadu, takže my budeme asi ty poslední, co tam teď otáhnou. A budeme tam pořád bránit americké zájmy za naše peníze? Já už ani nejsem přesvědčený, že jsou to americký zájmy. V podstatě už nejsou, ano. To jsou zájmy už někoho úplně jiného, který to všechno naplánoval. Tohleto. Samozřejmě Afghánistán z našeho pohledu je země chudáků v turbanech, který pomalu nemají co do huby, což samozřejmě je pravda, ale existují jisté strategické analýzy nerostného bohatství Afghánistánu a musím vám říct, že kdyby bylo v České republice, tak já jsem nadšený. Na to se právě neví a právě proto je o něj velký zájem právě z toho Leap State. Mimochodem, podobný zájmy jsou právě i v Azerbajdžán a Arménii. Jo, tam jsou minimálně v Azerbajdžánu obrovský pokračující zlatý ložiska z Iránu. Takže další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane kapelé, Pepa ze severu, zdravím. Zdravím, Pepo. Váženého bývalého velitele zemské domobrany, pana Gece, dobrý večer, pane Geci. Dobrý večer. Já chci jenom se vrátit, tady jak jste řekl teď ten Azerbajdžán, to Rusko to rozhodlo dobře, to jsme se bavili na začátku, proč to tak Putin je, to je jedno, ale já chci jenom říct, já řeším svoji republiku, svoji zem. A já jsem na tohle už dávno připraven. Já mám svůj bunkr podzemní, mám tam zásoby na určitou dobu. Uvidíme, co se bude dít, když něco nastane. A o tom to je být připraven. Být připraven a ne čekat na to, že to za nás někdo vyřeší. A děkuju za skvělý pořad a držím palce všem nám, vlastencům. Dobrou noc. Dobrou noc. Děkuju. Tak. Já si přitom přihřeju polívčičku. Vydali jsme s kolegy právě z bývalé domobrany několik knížek. Teďka aktuálně knížka Den poté v naší obci, která se dá zakoupit na e-shopu trigonacademy.cz. Je to knížka, která právě popisuje, jak by se lidi na takovýhle situace měli připravit. Materiálně, duševně, znalostně. Podotýkám, že z testů, který jsme dělali v rámci domobrany, tak pokud se vám nepovede soustředit buď velice rozsáhlou rodinu, dejme tomu třeba o 20 členech, nejenom dětí, ale hlavně dospělých, pokud se vám nepovede sestavit komunitu ze sousedů, která bude mít zhruba takovýhle obsah, nebudete schopni se ubránit. Jo? Samostatná rodina jako jednotka není schopná dlouhodobého přežití. Ano. No a ještě jednu polívčičku si přihřeju, teďka ve středu konečně na pulty přijde nová knížka, která se týká právě hlavně té domobranecké problematiky.
má název Ve službě vlasti. Autorem je Aleš Přichystal, já jsem mu s tím trošku pomáhal s kolegama, která popisuje to, jak historii domobran ve světě, tak hlavně, co se děje a dělo s domobranama tady v České republice a nejbližším okolí. Mm-hmm. Tak ano, o těch domobranách se budu bavit ve čtvrtek s panem Skalickým, bezpečnostním expertem, ohledně toho svinského zákona, takže teď to necháme stranou. Máme tady další otázku. Dobrý večer, pánové. Nevíte, co mohou znamenat slova Kateřiny Valachové, která u Xavera prohlásila, že po novém roce se všechno změní, dojde ke změnám v ekonomické, politické i společenské oblasti. ČSSD na ně bude připravena a bude muset vystupovat razantněji a mít ostřejší lokty. To jako, že Hamáček bude ještě drzejší? Zdraví Karel z Prahy. No, já bych tu situaci přirovnal, že paní má takzvaný inside information a sice my tady varujeme, že se dlouhodobě připravuje v České republice Majdan. No a paní tadle a další, řekněme, příslušníci z této partaje jsou navázaný právě na Deep State, takže oni se modlejí za to, aby došlo k tomu vítězství toho Bidena. Tím pádem by oni skutečně upevnili tuhle tu moc a dokázali mít ostřejší lokty, protože by ty oponenty mohli ještě více vydírat. Jak to vypadá, tak pro Českou republiku je plánováno celkem 3 vlny covidu. Druhou máme téměř za sebou, ale vypadá to, že někdy v únoru nebo tak přijde další. Já už jsem to také četl, že se to plánuje a on už varoval Bill Gates, že v podstatě v zimě a během zimy roku 2021 přijde třetí, ještě horší vlna covidu, protože to připravuje takový, o čem hovoří. Jinak já mám, pane Geci, zase informace z kuloáru o tom, že se chystá položení z vlády Andreje Babiše, a to právě z důvodu toho, že se po novém roce chystá na český národ příšerný opatření. A to nejen toho společenského, ale ekonomického. No a samozřejmě údajně Babiš s tím nechce mít nic společného a tak ta vláda spadne. Měla by podle těch informací, které mám, tak by měla být jmenovaná úřednická vláda, která samozřejmě není nikomu zodpovědná politicky ani voličsky. A ta by právě tyhle ty strašlivé věci zavedla ostrými lokty. No a potom by před volbami vystoupili opět zachránci, jako je Babiš, Hamáček a já nevím, Pirát Bartoš, s tím, že když je budou volit, takže oni se z toho srabu, do kterého nás ta úřednická vláda dostane, že nás z toho, zkrátka je to politický tah, aby nemusel tenhle ten Babiš, ta jeho vláda, přijímat ty drastická opatření, která na nás chystají po novém roce. To jsem slyšel zase já. Upřímně, taky jsem slyšel podobné teze. Já bych jenom chtěl upozornit, že jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Chtěl bych upozornit, že jakmile tenhle národ začne mít bídu a hlad, takže už to bude ta poslední kapka. Ano, je to tak. Já říkám, když se mi paní posluchači říkají, proč se národ zatím nezbouří, já říkám, dokud mají lidé dětem večer co dát na talíř, tak skloněj hlavu a držej. A bylo to tak za staleť, po staletí. Jakmile nebudou mít dětem co do talíře dát, pak se teprve ten národ zbouří. Já se ale, pane Geci, obávám, že to už potom bude pozdě. Já si myslím, že na to pozdě nikdy není. Určitě velikým zlomem, jak jsem říkal, bude výsledek těch voleb v Americe. Ano, ano, ano. Rád bych připomenul, že Ruská federace veřejně deklarovala, že nedovolí žádný nepořádek v evropském státě a že takovému státu nebo lidu poskytne pomoc. To by byla velmi dobrá zpráva. Byly tady v té souvislosti citovaný i v rámci nedávného výročí norimberského procesu, tak byly znova zopakovaný trestní činy, který definoval norimberský tribunál a byla tímhletím ta elitní veřejnost upozorněna, za co můžou být klidně znova popravovat. Tak já jsem zase slyšel takové okřídné řečení, které původně prý řekl Šojgu, já nevím, a to, že Rusko nikdy války nezačínalo, ale vždycky je končilo. To je naprostá pravda. A taky je pravda, že kdo nechce mluvit s Lavrovem, tak bude muset mluvit se Šojgu. Ano.
A Šojgu je tvrdák. Tak další dotaz. Zdravím, mohli byste posluchačům přiblížit všebranické cvičení na jižním Slovensku, kterého se zúčastní s panem podplukovníkem Radakvílem letos o prázdninách také. Jste se účastnil, pane Geci? Ptá se Marek od Pardubic. Nevím vůbec, o čem pán hovoří. Všebranické cvičení na jižním Slovensku, které jste se uměli s Ivanem Kratochvílem letos o prázdninách zúčastnit. Dělo říkám, se, nevím, o co jde vůbec. Já taky ne, ani Ivan se o tom nezmiňoval. Takže pane Marku od Pardubic, nevím, kde se tuto informaci získal. Já o tom taky nic nevím a to jsme o tom měli s panem Gecem a s Ivanem Kratochvílem už více pořadu. Tak jdeme dál. Dobrý večer, zmínil jste jeden bod agendy 21. Můžete posluchačům říct si další body? Děkuji, Radek z Horky. Krátkostí. Tak určitě dalším bodem je nahnání lidí do městských rezervací, vyhnání lidí z přírody, zákaz soukromého pěstování plodin, v plnej digitální dohled, zrušení papírových peněz, ano, zavedení pouze digitálních měn, covid pasů, čipů, dohledu, sociálních kreditů a podobných věcí. Ano, a na tom se už dlouhodobě pracuje. Například teď se snažili Evropská komise prosadit návrh Monsanta, on už to Monsanto je tak zpropagovaný, zprofanovaný, že se prodalo, koupil to německý koncern Bayer a ty se snaží prosadit v rámci Evropské unie zákaz prodeje normálních semen na jakákoliv, na jakékoliv rostlina mimo ty rostliny geneticky modifikované, to znamená, které by nebyly schopny plodit vlastní semena na příští úrody. Jo? Takže to je jeden z bodů, který se snaží teďka prosadit Evropská komise. No, samozřejmě Monsanto bylo už tak zavalený žalobama, že bylo prodaný Bayeru, ten teďka musí platit ty jejich obří odstupný za poškození zdraví Roundupem a dalšíma rakovinotvornýma svinstvama. Samozřejmě v agendě 2030 je taky zakotvená významná regulace porodnosti, to znamená, že pomocí těchto geneticky modifikovaných svinstev budou lidi sterilizovat. Takže v Číně jim dovolili aspoň jednoho potomka, tady budou chtít, aby nebyl žádný potomek a nejlépe, aby jsme vyhynuli. No a tomuhle tématu se velice dobře a velice důsledně věnuje pan poslanec David, kdy vlastně upozornil na snahu dovozu těch geneticky modifikovaných semen bez kontroly z Ukrajiny. Ano, to je další takový tlak z Evropské komise, píš Ivan o tom psal, který tvrdí, že se bude nuceně budeme muset kupovat právě ty geneticky modifikované potraviny ze Spojených států, z Ukrajiny. Ale zeptám se vám, co říkáte na to, že minulý týden Vladimír Putin vyhlásil další sankce na všechny státy, co se týče dovoz potravin, které sankcionují z jiného důvodu Ruskou federaci. Takže on tam rozšířil ty státy a prodloužil ty sankce s tím, že v Rusko tyto potraviny dovážet nepotřebuje, protože už je naprosto soběstačné. Já si myslím, že díky těm sankcím umožnili obrovskou expanzi a rozvoj Ruska právě v soběstačnosti. No a když si dáme dohromady, že vlastně za útokem na Bělorusko bylo zejména Polsko, tak já si myslím, že jedním z největších vývozců právě z Evropy potravin je Polsko a to tímhletím dostane už, myslím si, jednu ze smrtících ran, protože oni se vlastně angažovali v tom Bělorusku hlavně proto, protože polská ekonomika je v podstatě před bankrotem. Jo, teď tam dochází ještě k nějakým vnitřním pnutím v rámci toho potratového zákona. Ano. Tam je přímej vlastně útok na katolickou církev, kdy tam ty LGBT šmejdi chodí do kostelů dělat nepořádky. Jo, takže Polsko je stát před krachem. Tak ono se to tvrdí i o Maďarsku, ale... Je to možný, nicméně je otázkou krach ekonomický a krach politický. Jo. To Maďarsko možná třeba by zkrachovalo ekonomicky, ale politický vedení zatím v Orbánovi má pevný. Ano, to má Viktor Orbán má velkou podporu. Na druhou stranu, jaký je náš vztah vůbec k Polsku? Já mám na k němu docela ambivalentní vztah. Zaprvé Polsko je
jedno ze států, které vetovalo společně s Viktorem Orbánem a Slovinskem evropský rozpočet právě kvůli tomu zadlužení. Na druhou stranu evidentně Polsko evidentně dělá všechno proto, aby bylo s účastníkem napadení Ruské federace. No, Polsko hraje roli toho mouřenína, který má vytvořit Trojmoří. Jo? Oni doufají, že by v tom Trojmoří vlastně neustále měli tu vedoucí úlohu. Jo? To je jejich sen, že jo? Ty polský velmocenský ambice jsou tady odpradávna. Ano, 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 Velkopolsko. Kdykoliv souseda, že jo? Víme oba, že vlastně Hitlerovi tu válku, jak správně řekl prezident Putin nedávno, pomohl rozpoutat právě Pilsudský, že? Ano. Známej polský fašista. Fašista Pilsudský, ano. Jo, kdo taky vpadnul vlastně do Československa ještě před Hitlerem? No Poláci. Poláci. Jo? Takže Těšínsko bylo obsazené ještě dřív, než nás začali obsazovat německý nacisti, jako z druhé strany. Dokonce Těšínský tunel obsadili, protože se došlo k omylu, obsadili polské jednotky už 26. září, to znamená 3 dny před podpisem Mnichova. Ano. Jo, takže tam přijeli a tím, naštěstí se teda ty čeští pohraničníci tam v tom ozbrojeném vlaku je odrazili. Ale došlo tam právě i k tomu, že už věděli dopředu, jak to dopadne v Mnichově a začali chtít obsazovat, no a nakonec obsazovali Slezsko a Těšínsko, že jo, co si budeme povídat. No, z tohohle pohledu si myslím, že by řešením tady v Evropě bylo ustanovení ne Trojmoří, ale subjektu, který by se nazýval Slovanská konfederace, který by vlastně zajistil jaksi to, že by Polsko přestalo mít velmocenské ambice, Maďarsko taky, nikdy by nezaniklo, ale připojili by se do toho státy vlastně, který byly na bázi Velký Moravy, to znamená i Sasko, část Zakarpatí, část Rakouska, byly by prostě zajištěný to, co vlastně říkají ty politologové ruský, kdy bude chráněna Habsburská knihovna a pražský Maharal. Jo, to má pak šanci na to zase spolupracovat v rámci vytvoření projektu Malorosie, protože Ukrajina je stejně tak před rozpadem, takže tam by byla možnost další spolupráce. Pobaltí už vidí, že to s prominutím lezení do řiti západu jim nic nepřineslo, jenom bídu a rozpad a emigraci vlastní populace. Šílený, ano, pobaltské státy jsou na polovině počtu obyvatel před rokem 89. Přesně tak. A vlastně mohlo by to být před obrazem vzniku nějaký, řeknu, Slovanský konfederace, která by pod, řeknu, ochrannýma křídlama Ruské federace mohla spokojeně fungovat jako další vlastně velmi silný hráč v globální politice. Ano, to by byla jediná šance na to, abychom se v podstatě ubránili islamizaci. Je to tak, všimněte si, že žádný z národů v Ruské federaci nikdy nezaniknul. Krymští Tataři, kteří sice byli za Stalina za druhé války odsunutý z Krymu, ale řekněme si upřímně, do té doby to byli jenom otrokáři a měli chytat jenom otroky, neuměli ani číst, neměli kulturu. Ano. Tak po té éře, kdy byli vysídleni a vrátili se zpátky, tak najednou všechno tohle nabili. A dneska po vlastně připojení Krymu referendem k Ruské federaci, tak oni sami byli ty, kteří to podpořili. Ano, dokonce, když se počítali krymský Tataři, tak jenom 4% z těch krymských Tatarů hlasovalo proti připojení se k Ruské federaci. 96% krymských Tatarů, teď mám na mysli jenom krymské Tatary, tak hlasovali pro připojení. Ano. Vemte si, že po převratě v 89. po té barevné revoluci, tak vlastně jediný program nebo projekt, který byl pro Evropu, tak bylo rozsekávání na menší a menší státečky, který takzvaně nemají zdrojovou stabilitu. Česká republika má to štěstí, že má přes 10 milionů obyvatel, takže jeden z těch základních postulátů zdrojové stability splňuje. Ale když se podíváte na okolní státy, tak samozřejmě musíte mít zdrojovou stabilitu a musíte být historický stát. A to tady neplní nikdo. Jo? Jenom Česká republika. Ano. Tak já tady mám dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Děkuji za skvělý pořad. Co říká pan Ivo Getz na gratulaci prezidenta Zemana Bidenovi a vůbec jeho podpory korona hysterie? Děkuji, Zuzana.
No, vy kdybyste měla dceru v Americe, řekli vám, že vám ji pošlou na kousky, tak to budete podporovat taky. To je právě ono. Tady se zapomíná na to, že Kateřina Zemanová studuje v Americe. Je to velice, velice příhodné rukojmí, co si budeme povídat. Řekněme si, že náhodný útok v ostravské nemocnici, kde pracuje Zemanovo syn, byl taky velice náhodný. Takže tady máme možná... A ještě, pardon, ten gratulační dopis, pokud jste si ho přečetli, a přečetli jste si před, já nevím, rokem nebo dvěma lety, gratulační dopis takzvanému prezidentovi Venezuely Guaidovi. Ano. Tak tyhle dva dopisy jsou v podstatě stejný. Stejný, ano. Nikde neříkají, že pán je prezident, ale jenom říkají, že ho zvou do České republiky. Ano, přesně dokonce, tak. Dokonce, pardon, ještě tam došlo v tomhle posledním dopise k takovému zvláštnímu takzvaně přeřeknutí nebo přepsání. Jo, ten význam toho přepisu je velice zajímavý. Povídejte, já to jsem nezaregistroval. Já už si to nepamatuju, ale je to z italštiny takový divný slovo na konci toho dopisu. A vlastně je to použitý v jménu jako druhý jménu Bidena. Jo. Já nevěřím na to, že to nebyl úmysl. Jistě, protože prezident Zeman, to je šachista, to není člověk, který by dělal něco náhodně, ale s rozmyslem. Mimochodem, sám Putin prohlásil teď, že není připraven uznat Joe Bidena jako prezidenta USA. Tak to jsem slyšel. Je taková teze. Podpindosníci se klaní a státníci mlčí. Ano. Jo, neuznal ho ani Putin, ani Pim, ani brazilský Bolsonaro. Nikdo z těch velkých hráčů. Takže uvidíme, jak se to vyvine tam. Další dotaz. Srdečně zdravím, pánové. Pane Geci, prosím, co říkáte na přítomnosti lékařů a převážně logistiků z USA na našem území? A co ta nevyužitá polní nemocnice? A jak vidíte situaci na Slovensku? Slováci psali panu Trumpovi a panu Putinovi, je to prý na YouTube. Děkuji vám za odpovědi a přeji hodně zdraví a pevné nervy, paní Jani. No, já říkám dlouhodobě, že máme příslib od Ruské federace prostřednictvím jejich velvyslance pana Zmejevského několik let zpátky, že pokud o případnou pomoc jakýkoliv formy požádá nejlépe politicky ukotvená síla v parlamentu nebo v senátu Ruskou federaci, takže oni ji poskytnou. Jestliže tohle udělali Slováci, věřím tomu, že až se situace ve světě trošku narovná, tak že případně se tam budou dít taky velice zajímavé věci. No a řekněme si otevřeně, peníze jsou až na prvním místě, takže všechny ty testy víme dobře, že nebyly vůbec schválený, že vůbec nebyly použitý, jak měly. Výsledky dávaly prapodivný, protože se nepoužívaly v teplotách, když se mají používat, no ale ty peníze hold byly potřeba za ty testy. Já bych ještě, ano, máte pravdu, já mám známé lékaře a podle nich, já tomu říkám, že jsou to středověké mučící nástroje, ty vrážení těch štanglí do nosu, já jsem to odmítl, když jsem nakonec ten covid dostal, dost těžkej, tak tyhle ty testy jsou účinné, v podstatě spolehlivé ze 40%. To znamená, že ti zdravotníci a ti lidi, kteří to jsou za to zaplacení, tak že si tam můžou dělat, co chtěli de facto. Jo? Takže namísto toho, když čeští vědci bez jakýchkoliv grantů vymysleli a vyvinuli testovací zařízení na koronavir ze slin bez jakýchkoliv drastických zásahů, tak to česká vláda SÚKL odmítl, protože to prý nemá nějaký certifikaci a tak dále. No, a místo toho někdo vydělává miliony za ty středověký mučící nástroje. Nemá to tu certifikaci do té správné kapsy. Že? Ano, přesně tak. No a co se týká těch nemocnic, o tom jsme mluvili na začátku. Na začátku. Ať paní nezoufá, třeba ještě budou využitý. A druhá věc, ještě bych dodal k ty takzvaní lékaři, tak oni, to tady mluví Tomio Okamura, ono z těch 27 nebo 28 byli jenom 4 lékaři, ostatní byli administrativní pracovníci a musíme si uvědomit jednu věc. Český stát prodal výrobnu fabriku na výrobu vakcín, kterou se získal nějaká firma pod Billem Gatesem, kde se, a to už spřeli i na našem mainstreamu, by mělo dělat až 1 000 000 vakcín ročně, a Češi by měli fungovat jako zkušební králíci, že by se tedy zákonem nějakým způsobem museli vakcinovat Češi, aby se vidělo, co s tím udělá. Takže... No tak
tohle je přesně to, co jsem říkal. To už je ta poslední kapka. Ano, přesně tak. A právě proto to prodali, tu fabriku prodali těm Američanům. Já si myslím, že to, co se přijalo, ta přítomnost 300 členů personálu na 90 dní, tak v podstatě jenom legalizuje, jak si už ty americké jednotky, které jsou tady na našem území dlouhodobě. Ano, když se přijeli 4 lékaři, no tak asi se přijeli podívat na to, jak ta jejich bakteriologická zbraně správně šířená, jak funguje. No a vy jste říkal úředníci, no tak úředníci můžou být třeba logistici, že jo? Ano, ano, samozřejmě. Česká republika je cílem pro Ruskou federaci zejména jako logistický úzel. Jo? Jestliže chcete přes naše území a dálnice pověstnou stezku D1, která zastavila americkou tankovou kolonu, ano, poslat stovky vozidel nebo vojáků, no tak musíte udělat zákaz vycházení, abyste ty ulice vyklidili. Přesně tak, ano. A zamezili dopravu. A když máte takzvaně pandemii těžce nakažlivé choroby, která zabíjí tisíce lidí, a furt nemáme tu statistiku oficiálně vydanou, kolik jich vlastně umřelo, a neoficiálně to vypadá, že stejně jako loni, a v případě, že máte takhle těžkou epidemii a máte armádní zařízení Tichonín, který se specializuje na tyhle ty pandemie a to pořád zůstává zavřený a stavíte nový nemocnice, tak je něco divně. Něco divného, přesně tak. Tak vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Václav od Plzně. Pane Kapale, já mám jenom takovou vsuvku ohledně toho jména, jak použil pan prezident Zeman. Ano. A sice ten Biden se jmenuje Joseph Robinet Biden a Joseph Robinet Biden, což znamená v italštině něco průjno. Děkuji, ano, poslouchat. Ano, díky. Děkujeme. Ano, děkujem. Takže ano, to bylo záměr určitě. Rubino. To je prostě typický signál. Jo, Zeman je jednoznačně globalista. No, ano, to asi bez diskuze. Tohle je signál, který si globalisti prostě dávají mezi sebou. Mm-hmm. Mimochodem objevil se z Ruska zajímavý názor, že z taktického hlediska by pro Ruskou federaci bylo lepší vítězství Bidena. Protože ve chvíli, kdyby globalisti zjistili, že tady ty psychopati jdou rozpoutávat tu válku, no tak oni sami by museli zabrzdit a všechny ty jejich pomahače vyřezat, protože oni vědí, že ta válka bude. Oni nemají vzájem ji udělat, proto tak podporují Rusko. Jo, ale samozřejmě taktická úroveň je jiná než strategická a z tý je pro Rusko výhodnější a nejenom pro Rusko, pro celý svět výhodnější vítězství Trumpa. Já jsem přesvědčený, že se mu to nakonec podaří. Tak a tady mám dotaz od Pepi ze severu, že se zapomněl zeptat pana Gece, jestli nosí roušku. No, občas ji nosím, protože nerad se zbytečně hádám s lidmi. Tak, já taky, ano. A když mě s prominutím ty lidi už hodně naserou, že to musím tak říct, tak si jako roušku beru taktickou kuklu. No a ono, když vám třeba na poštu vběhne frajer v takovémhle oblečení, tak to dost lidí znervózní. Tak já, abych se přiznal, mě ty roušky taky vadějí, nicméně je nosím z jednoho prostého důvodu a přesně jak jste říkal, nechci se s těma lidma hádat. A i když ty roušky jsou jenom symbolem boje proti koronaviru, tak přece jenom podle lékařů, kterýma se znám, určité procento těch největších infekčních náloží, tu kanonádu největší, tak přece jenom zadrží. A v podstatě je to jediná viditelná obrana, kterou ta vláda může nařídit lidem, aby bylo vidět, že proti tomu něco dělá. No a tak to těm lidem nařizuje a největší tragédie je, že jsem dneska vezl pana Leoše Buckýho, který mi tady velice, velice pomohl, tak jsem ho vezl na Zličí na metro a tam na tom parkovišti jsem viděl, že tam přijíždí auto, ve kterém pane Geci seděl řidič sám a měl roušku. No, tohle je velice nebezpečný, protože ty lidi si neuvědomují, že speciálně jako řidič můžou dostat takzvanou hypoxii. A to může vést až ke smrti, protože ztratíte jaksi kontrolu nad sebou a i nad vozidlem. No, právě ano. Jo, to jako vůbec není dobře. Druhý samozřejmě víme paralelu, že jako náhodou v posledních několika stech letech v každém 20. roce přišla nějaká pandemie. Určitě nejznámější bude takzvaná španělská chřipka. Ano.
No a dá se říct, že asi s prominutím nejvíc lidí jako začalo kapat ve chvíli, kdy právě mladí lidi začali nosit roušky a začali být málo imunní. Ano, ta první vlna, ona byla ve dvou vlnách, ta španělská chřipka, ta první vlna odhadem zabila na 40 milionů lidí po Evropě. Pak se začaly nosit ty roušky, přišla druhá vlna, nosili se ty roušky, ale já jsem viděl fotky, to byly opravdu roušky přes celý obličej. A ta druhá vlna i přes nošení těch roušek si vyžádala 60 milionů obětí. No, protože ty lidi ztratili imunitu, z těch roušek se samo autoinfikovali. No a bohužel v té době vlastně ještě neznali termín cytokinová bouře, takže ty mladí lidi vlastně umírali ne na tu španělskou chřipku, ale na neadekvátní, příliš prudkou reakci velmi dobrýho imunitního systému vlastního těla. Ano, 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 to bylo, se to bylo lékařsky pomenovaný, já jsem to věděl, ten termínus toho bouřlivého, neadekvátní... Cytokinová bouře. Cytokinová bouře, přesně tak, ano, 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 ano. Takže je to tak, tohle to je historicky dané skutečnosti, tohle to se nedá okecat. Tak další dotaz, dobrý večer. Pane Geci, víte něco o těch letadlech, co přistávali na Ruzini a zajížděli rovnou do hangáru a bude se obnovovat vojenské cvičení z jara, které zastavil covid? Děkuji, ptá se Dan Solomouce. No, nevím konkrétně, jaký letadla myslíte, ale na Gbeli v poslední době od jara se dalo těch letadel víc než požehnaně. Co vozili přesně nevíme, ale... Každopádně nějaký logistický materiál od munice přes výstroj, výzbroj, který tady v zemi nemáme jako dostatek. No a jestli budou pokračovat cvičení, no tak já myslím, že tady se bude cvičit do mrtva, že jo? Protože dokud budete připravovat válku, no tak budete pořád v takzvaných rotacích přidávat a přidávat jednotky. Takže ano. Vlastně posluchač měl zřejmě na mysli to zrušené cvičení Defense 20. Jo, v tom určitě budou pokračovat, ale jak říkám, jo, tam zase pokud bude zvolený Trump, tak samozřejmě tyhle aktivity budou ustupovat, ale musíme si pořád uvědomit, že veliká část té armády, která je tady nasunutá v Evropě, tak pana prezidenta Trumpa vůbec neposlouchá. Já už jsem o tom hovořil na začátku, že vlastně zaplať pánbu dochází k nějakým výměnám jako velitelů na určitých postech, ale pořád je to málo. Protože v podstatě tady si dělají, co chtějí. Tak jenom malá nedotek těm letadlům. Slyšel jsem tehdy od člověka, který pracoval na letišti, důvěryhodného, že tam opravdu zajížděli letadla, který přistáli a nejeli k těm tubusům vystupovacím, ale zajížděli do hangáru a údajně měli vozit migranty. Protože v Rukzini je vybudováno podle návrhu Hamáčka jedno z těch záchytných center, takže tam měli ty migranty vozit. No tak pokud se podíváte po českém internetu, tak zjistíte, že spousta jako hochů, který na tom internetu působí, takže mají takovou opálenější barvu. Když ano, to je tak. Mám, pane Geci, máme po 9. hodině. Já vám moc děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to zajímavé povídání. Omlouvám se všem posluchačům, na které se z dotazy nedostalo, protože jich ke konci potom přišla velká spousta. Takže těm se omlouváme, ale čas je neúprosný. A pane Geci, já vám díky za všechno, co jsme si tady povídali. No a já se zase taky za nějaký čas ozvu, abychom si povídali o dalších tématech, které se určitě vyvinou. Určitě rád, děkuju. Takže pod nás to je vše a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, takže to byl dnešní pořad s naším hostem Ivo Gecem. Já se s vámi taky loučím. A pustíme si nakonec nějakou písničku. Já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to dobře. Vše, přeji vám dobrou noc a hezky se vyspěte.